Ahoj, já vás zdravím v novém videu Udělej si sám. Dneska pro vás mám něco pěkného. Bude to takový zase design podobě mořský pany. Já tady mám takovýhle plastový ocasný mořských pan. Mám tady nějaký rybičky, delfínka. No. Pak tady mám ještě takovýhle razítko, nebo razítka, to tam zkusím taky natisknout. Já tady mám M-ko jenom jednou, ale to není problém, to se udělá dvakrát. Pak tady mám fixky v těchto barvičkách. No a pak tady mám lepidlo. Takže to budu chtít přilepit na tu tašku. Takže začneme ocasem. Mám tady tedy fixky. Jedna je tmavě fialová, pak je taková světlejší. Pak tady mám modrou a pak tady mám růžovou. Takže to jsou fixky na textil. Nevím, jestli doma nějaký máte, určitě se to dá docela jednoduše sehnat, koupit. Takže prostě fixky na textil. A já jsem si říkala, že ten ocas udělám zhruba takhle. No a potom to tam nějak rozložím. To ještě uvidím, jak se to bude nejlíp hodit a mě líbit. Takže začneme ocasem. Já jenom přemýšlím, kterou barvičku vezmu. A já myslím, že vezmu fialovou. Jo, začneme fialovou. Efekt bude ten, že tu mořskou panu celou nebude vidět, jenom ten ocas. To je takový předkreslení. Takže bude to obrovský ocas. Tady nahoře udělám víc tý růžový. Samozřejmě tu kombinaci barevnou si uděláte, jak se to líbí vám, takže to je úplně jedno. Takže šupinky jsem dodělala, jsme úplně dole, už u té ploutve. No a teď to trošku ještě vyplním. Teď to bude taková mozaika.
bude to jenom někde. Tak musím říct, že mě už se to začíná líbit. Všecko nechci vyplňovat, to by nebylo dobrý. No. A ještě ta ploutev. Tak, a teďkom si vezmu už ty plastové dílky a nějak to tady rozložím. Tak já se dívám, kam umístím ještě to razítko. Tak já myslím, že takhle. No, takže teď to přilepíme. Točí takhle malá ťupka. Tak, teď tam máme mermaid a ploutvičku dám třeba sem. Nebo... takhle. Jo. Tak a naše taška je v podstatě hotová. Já to ukážu, jak to vypadá. Dole je mermaid. Všude jsou ploutvičky, rybičky, delfín. No a tady vlastně ta ploutev veliká, kterou jsme namalovali. Takže teď mě samozřejmě zajímá, jak se vám to líbí. Jestli to třeba vyzkoušíte, určitě napište do komentářů. Nebo třeba jaký jiný téma byste chtěli vidět na tašce. Určitě napište... dejte palec, pokud se vám video líbilo, a jinak odebírejte, abyste nic nepropásli, a já se těším příště. Ahoj!